Hej, paničko, ty nahoře. Poslouchej, když nemá srdce starý, možná, že bys ráda viděla pravýho chlapa. Sadím se, že tě každou noc budej sny, jak je to s pravým chlapem. Poradím ti. Seber se a přijď večer ke mně. A já ti to ukážu. Chceš to, máš to mít? Máš to mít? Tak pojď! Rozbiju ti hubu! Setkáme se v ringu! V ringu! Dostaneš to! Rozumíš?